Zdravím vás z Českých Budějovic. Dnes jsem se rozhodla strávit běžný den realitního makléře nebo běžný den s realitním makléřem. A proč jsem si vybrala právě České Budějovice? Sídlí tady firma Areal Domus a Petra Velflová, nejlepší realiták roku za rok 2020 a nejlepší realiták Jihočeského kraje pro rok 2021. Pojďte se za ní podívat. Prozradila, že dnes nás odpoledne čekají 3 prohlídky a předpokládám, že se na to asi musíme nějakým způsobem připravit. Petro, je to tak? Je to tak. Co nás čeká? Teda? Určitě před každou prohlídkou je nutný si připravit desky na nemovitost, kde vlastně si vytisknu všechny informace, které jsou jednak zveřejněné, ale už i trošku detailnější informace, to znamená plánky, listy vlastnictví, kde jsou vidět třeba nějaké právní vady, projektová dokumentace, případně nějaké technické informace bližší. Teď mě napadá, to jsou asi desky pro klienta, že jo, to zůstane klientovi, ale teď, když máš za to odpoledne víc nemovitostí, neslouží to náhodou trošičku i jako taková pomůcka pro tebe, kde si dohledáváš případně informace, protože určitě všechny nemovitosti 100% nemůžeš mít pořád v hlavě. Je to tak, já právě mám připravený třeba technický detaily na jako zvláštním poznámkovým papíře a potom opravdu čerpám z toho, protože kolikrát jsou to fakt detailní otázky na zdivo, na typ oken, vytápění, jo. Prostě každý dům, když máš potom v nabídce 5 rodinných domů, tak každý to má přece jenom trošku jinak. A já chci poskytnout klientům opravdu pravdivé informace. Tak a budeme se chystat na každou tu nemovitost jinak, zvlášť je to komerční nemovitost, byt, dům, nebo ta příprava je hodně podobná? Je to hodně podobný. Já v podstatě mám připravený ten tisk pro zájemce už jako dopředu, kde ty informace si zpracovávám hned na začátku celého obchodu a potom na těch prohlídkách už jsem vlastně automaticky připravena. A víme, jaký klienti dnes dorazí, víš o nich něco dopředu, zjišťuješ si to? Jo, určitě, pokud je někdo sdílný a telefonem domlouváme si termín, tak se spolu i trošku bavíme o tom jejich zájmu. Jednak třeba dneska pojedeme do družstevního bytu, tak tam třeba rovnou už telefonu zdůrazňuju, jestli mají vlastní zdroje peněz, nebo jaký mají připravený financování. U nemovitosti, kterou půjdeme na tu komerční, tak tam zase zjišťuju, jestli vůbec ta nemovitost je vhodná pro ně, protože je velmi specifická. Takže už i na té přípravě velmi záleží. Tak a teď tady, když vidím v tom systému, tady asi tyhle ty konkrétní nemovitosti, můžeme se podívat na nějaké statistiky toho, aby třeba, když se ty lidi i zeptají. Určitě. Tady v té administrace pro realitní makléře my můžeme sledovat statistiky. Díváme se vlastně, jak se chová ten inzerát na těch největších inzertních serverech. V podstatě tady můžeme potom dosledovávat ten zájem klientů, pokud je velký zájem, co se týče inzerátu, je tam velká sledovanost. Tak a nikdo nám nezavolá, tak třeba víme, že budeme muset začít pracovat s cenou. Jsem se chtěla zeptat, jestli s tím nějakým způsobem pracujete, jak často s tím pracujete, jak často si tohleto vyhodnocujete? Pro komunikaci s tím majitelem nemovitosti je tohle velmi důležitý nástroj, protože nám to vlastně dává oporu v tom, že opravdu tu nemovitost vystavujeme, může s námi klient sledovat vlastně, kolik klientů za těch poptávajících se o nemovitost zajímá. No a prostě je to pro nás takový podklad pro jednání další. Dneska máme 3 prohlídky. Na 3 nemovitostech.
Ano, správně jsem je opravila. Víc nemovitostí, teda víc prohlídek na třech nemovitostech. Jak složitý je vlastně si naplánovat ty prohlídky, aby to na sebe navazovalo a aby jako si nikde neměla nějaký velký prostoje? Mm-hmm. Je pravda, že už jsem zvykla si nějak jako časově to naplánovat, že vím, že třeba tady na tom bytě nebude ta prohlídka delší než 20 minut. Je to opravdu menší byt, 1+1, takže v podstatě ze zkušenosti vím, že díl ta prohlídka nebude. Naopak na rodinný domy si radši dávám delší dobu, jo, 3/4 hodiny až hodinu, aby tam opravdu byl klid, aby jsme prošli zahradu i tu nemovitost. No. Takže ty prostoje někdy vznikají, někdy se ty klienti potkají před nemovitostí, což taky není úplně špatně, jo, že se vidí vlastně klienti, že těch zájemců víc, ale já radši si to plánuju s větší pohodou, s větším klidem, aby jsme vlastně neměli stres na té prohlídce. Teď ještě já jsem si představovala tak jako úplně laicky, že vlastně realitní makléř do toho terénu vyráží až večer, kdy normální lidi přestávají pracovat, ale s tebou už jezdíme od oběda. Je to výjimka? Nebo... Je pravda, že já klienty od pozdních prohlídek spíš odrazuju a je to kvůli tomu, že při denním světle je ta nemovitost pro ně daleko víc viditelná. Jo, to znamená, u rodinných domů třeba vidí střechu, vidí zahradu, zatímco kdyby jsme to prošli, chodili večer v 7 hodin, tak už tam spoustu věcí neuvidí. Jo, je to zase jinak, tam můžeme ty prohlídky mít i dál do odpoledne. Někdy to samozřejmě není možný, musím se přizpůsobit časově klientům, když klienti dřív nemůžou, tak zkrátka je prohlídka v 7 večer, tak to je. A jak se ti daří skloubit teda tuhle tu náročnou práci časově, myslím, s rodinným životem? Snažíš se ty prohlídky večír přesouvat na den, jo, ale... Určitě, jo, je to jako, vždycky se snažím s těma klientama co nejdřív ten čas naplánovat, ale hodně se jim přizpůsobím, ale je pravda, že třeba v 7 hodin večer už jsem prohlídku neměla, ani nepamatuju, jo, takže vždycky kolem té 16:00, jo, kdy lidi končí z práce, tak rovnou jedou na prohlídku, jdou se podívat a v 5:00 máme hotovo, takže tak. Co prohlídkový dny? Mm-hmm. Prohlídkový dny dělám moc ráda, tam v podstatě na jednu nemovitost si naplánuju víc prohlídek po sobě jdoucích. Na prohlídkový dny si bereme sebou třeba i občerstvení pro klienty a i našeho finančního poradce, který vlastně zase pomůže s těm klientům vlastně se zorientovat ve financování. A vidíš v tom přínos jako časový pro tebe, že seš jeden den na stejném místě nebo celý odpoledne, že jo, máš tam víc klientů, že toho stihneš víc? Nebo i pro ty klienty, protože já když se na to podívám ze svého pohledu, tak u prohlídkových dnů cítím takový ten jako stres, pres, kdy ten realitní makléř se nevěnuje jenom mě, protože vím, že za mnou už stojí zástup dalších lidí a jako mám jenom nějakou dobu. Vnímám to špatně? Ne, určitě ne, ale je pravda, že u některých nemovitostí se to jinak dělat nedá, protože někdy se stane, a teď opravdu před těmi rokem, dvěma, ta poptávka opravdu velmi převyšovala nabídku a někdy se stalo, že na nemovitost jednu reagovalo 20 klientů. A my tam vlastně jako nemáme ani jinou možnost vlastně tu nemovitost 20krát jako v různý den, to bychom vlastně nezvládli časově. A i vlastně pro ty majitele těch nemovitostí, tady musíme dodržovat vlastně nějaký jako i pro jejich čas, aby vlastně taky tu nemovitost přístupnili. Takže je to ideální to mít všechno nakumulované v jednom čase. Ale nevidím v tom žádnou nevýhodu i pro ty zájemce, protože my tam máme vždycky pro každou tu poptávku nějaký časový úsek vyhrazený, kdy se věnuje pouze jim a není to jako žádná hromadná prohlídka. Přijeli jsme do pravého paneláku. Já moc ráda prodávám byty v paneláku, protože se vlastně velmi rychle prodávají a o ně docela zájem. Tohle je klasická 1+1. Máme tady poměrně velkou kuchyni, zároveň kuchyňskou linku a druhá místnost je taky pěkná, velká, takže je takový ten ideální byt pro investory. Jo? Je to vlastně pro někoho, kdo chce investovat peníze a tenhle ten byt se potom třeba pronajmout nebo vlastně nechat na pronájem. Dneska mě jsme domluveni při prohlídky, já si na ten byt nám stačí tak 20 minut, maximálně půl hodina,
ale z těch třech mi teda jedna prohlídka kvůli nemoci vlastně zrušili ten termín, takže byl jenom dvě. Takže máme za sebou další prohlídku, Petro. Byla na mě docela rychlá. Takhle probíhají všechny prohlídky. Ty klienti neměli skoro žádný dotazy. Je to tak. Tady zrovna je to velmi individuální. Někteří klienti se rozpovídají, více zajímají. Zajímají je třeba i souvislosti jako další, ať už družstvo a tak dále. Tady opravdu ta prohlídka proběhla extrémně rychle. Ale všechny údaje dostali desky o nemovitosti, takže základní informace mají. A teď bude záležet, jak se rozhodnou. Je pravda, že já jsem se jich pro mě jenom ptala, jak dlouho tu nemovitost hledají. A ona, tohle to byla nemovitost, na který byli úplně poprvý. Jo? Že vlastně to první nemovitost začínají. Jo, takže ono podle mě, já vždycky nerada slyším, když jako někdo začíná na prohlídka, protože je mi jasný, že budou chtít vidět víc nemovitostí, takže tak to je. Já jsem se právě chtěla zeptat, jestli jako po těch tvých obrovských zkušenostech, jestli z těch lidí jako poznáš na té prohlídce už, jestli mají o to? Ne. Vůbec? Ne. To opravdu jako máme takový jako pracovní rozdělení některých jako klientů. Jedno třeba opravdu jakoby jsme se řekli, že opravdu to vemou, tu nemovitost, že jsou strašně jako rádi, že ji vidí. A zrovna ne. Jo, zrovna prostě jsou to klienti, kteří to nevemou. A někdy třeba klienti, kteří právě mlčí, vůbec nic jako neříkají, ta prohlídka rychle proběhne, tak třeba zrovna druhý den volají a tu nemovitost chtějí rezervovat. No. Takže jsem se to nenaučila. Tak mě napadá, ty vždycky u té nemovitosti máš nějaké informace všeobecné, máš asi všechny dostupní, který ti to, co když se tě někdo zeptá na něco, co fakt jako nevíš? Jako určitě si nevymýšlím nějaký pohádky, řeknu upřímně, že to nevím, ale že to ráda zjistím a opravdu to nakonec jako udělám a tu informaci jim předám. To je důležitý vlastně pro moji práci. Není důležitý všechno vědět, jo, to podle mě ani není možný, ale opravdu dodat tu informace, získat jinou. No, ta cena je tam 2 790 000. Dneska shodou okolností tam máme dvě prohlídky, nevím, jestli byste ještě zvládla třeba dneska dorazit. Pohodě, u mě to jako nechváta, já jakoby celkově jakoby hledám, takže jako to je v pohodě, když nebude tohle, bude něco jiného. Rozumím. Ten byt je v krásné poloze, je to vlastně adresa u Trojice, je to opravdu blízko centra, jo, takže to je velmi dobrá využitelnost. Jako přibližně vím, kde to jako je. Já to chci stejně jakoby pro dceru, protože půjde na vejšku do Budějic, takže jsem myslela, že by tam jako do budoucna jakoby byla, ale což místo přibližně, nevím, který je to přesně jakoby bytovka nebo panela. Je to u Trojice 4. Jo, takže když tak se podívejte na mapy a v příštím týdnu si můžeme domluvit termín prohlídky, jo. Co se týče... Tak uvidíme, kdybyste už to dneska to udali, když máte tu prohlídku, tak pak to asi... Tak nebo se vám odpůl, jako... příští, nebo jestli víte nějaký termín, kdybychom se mohli domluvit, tak můžeme, no. Třeba v pondělí příští týden. Petro, pro jaký typ nemovitostí se home staging hodí? Určitě to nedáváte do všech nemovitostí, které prodáváte, domy, byty. Je to tak, každá nemovitost je specifická, někam se to hodí, někam ne. Určitě je fajn neprodávat úplně holé místnosti, takže pokud je to jenom trošku možné, tak aspoň do rodinných domů nějaký základní nábytek a homestaging děláme a necháváme. A vždycky ti vychází, že převážíte z jedné nebo prostě na druhou a nebo máte nějaké sklady, pro kancelář, pro to máte uskladnout? Ano, tak určitě jsme se vlastně v průběhu času museli vybavit, ten internet, obsah nám narůstá, takže jsou vlastně, máme garáž, kde vlastně věci uskladňujeme, máme dodávku a vlastně pořád jsou zdokonalé.
takže ty jako realitní makléřka jsi i jako bytová designérka. Je to takhle, já mám tím strašně šikovný kolegyně, které musím přiznat, že mě daleko větší chci na tyhle věci, takže bez ní by to nešlo. A jde. Na další dům. No, já tady mám dneska prohlídku v tomhle rodinném domě úplně poprvé. A to je vždycky pro mě taková neznámá, na co se vlastně ty klienti budou úplně dopodrobna ptát. Protože každá nemovitost má trošku jiný specifika a jsem vlastně zvědavá, jak se to bude dneska vyvíjet. Takže máme krásný počasí na dnešní prohlídku. Vysvětlo dokonce sluníčko, takže nálada bude určitě výborná. Že prodáš na tu první prohlídku. No teď jsme to zakřiklo, Lončo. Ne. Jsme trošku pověrčili v kanceláři. Dokud nejsou peníze na účtu, tak jako by nic nebylo. Tady máme krásnou velkou šatnu. Jo, tady nechci být na plány, protože tady jsou jakoby dvě místnosti s dvěma podama. Jo, že to spojili. Aha. Ono tam bylo trošku divně zakreslená ta komora. Přijde. Tak tam ale jako je, uvidíme jaká bude realita, ale tady bude jako dva chody. Jo, že to je rozpoj. Zahrada i prostor obecně, jako tady vlastně. Tady chodbu až to... Je zvláštní, že jste zavřeli všechny sousedy a ne tady toho hlavo. A co myslíš do těch vztahů? A nebo ten soused tam má očividně něco vysazenýho, jestli mu to třeba nerostá. Máme za sebou prohlídkové odpoledne, jsem plná dojmů. Petro, na první prohlídce jsme měli majitele, na druhý, na třetí ne. Co je pro tebe příjemnější, nebo co preferuješ? Vždycky se snažíš radši s majitelem, nebo bez něj lepší jeho přítomnost? No, já se určitě snažím domlouvat s majiteli, aby mi dali důvěru a nechali mě v nemovitosti s těmi klienty o samotě. Ono to má daleko lepší atmosféru, ta prohlídka je daleko uvolněnější, ty poptávající klienti se nebojí zeptat na informace, které by třeba před majiteli nechtěli nebo se ostýchali. Takže už jenom pro tu samotnou atmosféru prohlídky je určitě lepší, když ten majitel v nemovitosti není. Každopádně někdy jsou výjimky, jsou objekty, kde ten majitel je nutný, nebo když tam třeba probíhá výroba a tak dále, tak se toho doprovodu majitele stejně neubráníme. Ale v rodinných domech a bytech jsem radši s poptávkou sama. Super, děkuju. Teď ještě na základě toho, co jsme na to odpoledne prožili, zrušili nám jednu prohlídku. Stává se to často, to je jedna otázka. A jak vlastně s tím potom pracuješ? Je určitě složitý naplánovat celý ten den, když se tohleto stane? Já s tím v podstatě už počítám. Já jsem na to zvyklá, že ty klienti ne všichni drží slovo, jsou vlastně schopní na tu prohlídku dorazit. Oni se třeba omluví předem, ale někdy se stane, že se ani... A ještě si ti do toho vstoupím, nějak si to s klienty potvrzuješ ten den, konání prohlídky, jestli se opravdu, jestli to platí, ano, ta domluvená zkuska. To je, jako se stane, je základ vlastně tohle. Já to, vlastně tohle ta prohlídka, o které mluvíme, tak se domluvila včera. Byli jsme domluveni, že na čase, na místě a tak dále, ale ten den jsem si to teda nepotvrzovala, jo, a evidentně prostě je to nutný, i když je to domluvený den před, tak tu prohlídku si raději potvrdit ještě v ten den konání. Stane se, to patří k naší práci.
působilo na mě, že se s klienty, kteří byli tady na prohlídce tohoto domu, už znáš, že jste se viděli na nějaké jiné nemovitosti. Je to tak. Chytla jsem to dobře. jo, přesně. Oni už se mnou byli na prohlídce jednoho rodinného domu, který mám v nabídce, ale nevybrali si ho. Tak jsem jim nabídla, aby se mnou přišli ještě se podívat tady na tuhletu podobnou nemovitost, ale v jiné lokalitě. Aha, takže oni nereagovali na poptávku, kterou si sami našli. Ne. Ty jsi oslovila vlastně sama. Jim nabídla, aby přišli se podívat. Máme za sebou celý den ve společnosti Petry, ve společnosti realitní makléřky. Já jsem strávila první den v životě v roli realitního makléře a musím říct, že to pro mě je velká výzva ve srovnání s tím, na co jsem já zvykla, kdy celý den skoro jsem v kanceláři, jsme byli hodně v terénu, potkali jsme spousta lidí, každá prohlídka byla jiná, každý klient byl jiný. Za mě super. Petro, je to ty? Tak. Tahle práce je opravdu velmi pestrá. Není to jenom jednotvárný sezení v kanceláři, ale právě ten terén tomu dává tu jiskru a vlastně to, že ani jeden den není stejný. Jak tě to se mnou bavilo celý den? Bavilo. Bylo to fajn, jak už jsem říkala před chvílí, bylo to pestrý, nebylo to jednotvárný. Každá prohlídka byla opravdu jiná, každá ta nemovitost je jiná. Každý ten klient byl jiný, takže každá ta komunikace byla jiná. Dobrý. No, tak skvělý. Tak určitě budu ráda, když zase přijedeš a jeden den se mnou prožiješ. Někdy příště. Tak ale, dobře. Já si to určitě zkusím naplánovat. A když bych se přece jenom rozhodla, protože změním profesi a stanu se realitní makléřkou, máte u vás místo? No samozřejmě, v naší pražské pobočce určitě vítana. No tak.